Dobrý den. Vítejte u další epizody podcastu ze zhůru dolů, ve kterém si povídáme se zajímavými lidmi kolem webdesignu a webového vývoje. Od mikrofonu zdraví Martin Michálek a Robin Pokorný. A tak my dneska pokračujeme a, v epizodě, kterou jsme natáčeli v Product a, a, s našimi milými třemi hosty. Tak a, dneska už je nebudeme představovat, tak řekneme jenom ahoj Riky. Nazdar. Uh, ahoj. Uh... <laughs> Aha, Okno. ahoj Libore. Dobrý večer. Ahoj Petře. Čau, čau. Tak to je díl, ve kterém se bude stříhat. Aha. A Pojďme si dneska povídat o zajímavých tématech. My jsme slíbili, že se budeme dotýkat aktuálního stavu JavaScriptového ekosystému. a Do JavaScriptového ekosystému bez pochyby patří nástroje po, pro buildování. A, a to bude první část. V druhé části bychom se rádi věnovali... Oh, Robin tam je třeští oči, že slíbím něco, co nesplníme. Ale já doufám, že o server-side renderingu se budeme bavit taky. A pak možná ještě o něčem dalším. Máme tady milé diváky a máme tady dotazy od publika, takže možná budou i nějaká jiná témata. Začneme teda u toho, u toho buildování. Tak já to sleduju jenom tak zvenku, proto jsem tady ten, který se ptá, protože o tom vím nic. Vím, že vládne stále ještě webpack a chci se vás zeptat, jestli je to pravda. Tak. <laughs> Moje dotazy budou stručné. Tak, Ricky, co ty na to? Vládne Webpack? Uh, webpack vládne, žiaľ a doufám, že dlho nebude. Výborně. <laughs> Takže uh, uh, zkus přiblížit, proč. Proč, uh, proč si myslíš, že doufáš, že nebude vládnout? Uh, Protože si myslím, že bude ubúdať důvodou, proč robit buildovaně tak, jak ho robíme teraz. Ano. A uh, protože doufám, že budeme čím dělej tým víc používat jako natívnější věci z toho ekosystému, které nebudou vyžadovat tak komplikované buildování. Nebuď, super. Činušný, řekni technologie. Ne, nebuď uh, slušný, řekni technologii. Nebuď slušný. No, Webpack uh, je produkt doby, kdy jsme se snažili buildovat nějaké single page aplikácie a snažili jsme se do nich narvat úplně všetko. Jo, snažili jsme se urobiť nějaký velký balík, který si ten uživatel stihne, bude mít 20 mega, ale stihne se iba raz a potom úplně celá aplikace, vrátane obrázků, fontů, HTML a všetkého možného, bude v tom jednom balíku. A já ja si, ja si, myslím, že to je příliš jako obhrublý, příliš brute force přístup, který vede k tomu, že robíme gigantické balíky, který vede k tomu, že používáme technologie, které jako, já ja nevím, CSS JS a podobné věci, jak jsme se o tom bavili v minulé epizodě. že ono to vo svojej době dávalo smysl, ale nabopnalo to do obrých rozmerů a Prostě teraz je to nějaká hydra, které se ťažko zbavujeme. A myslím si, že to se bude dát celkom dobré prečistit v momente, kdy začneme ústupovat od, od uh, single page aplikací k multi page aplikáciám a to logicky bude vyžadovat úplně jiný přístup, Takže jako nějaké buildovací nástroje, které by robili takéto balíky, jak robí webpack, už nebudou třeba a skôr budeme potřebovat něco rýchle, co bude uh, jako buildovat alebo nějak zpracovat velké množstvo menších věcí a myslím si, že tam získáme spoustu Optimalizace a rýchlosti a zjednodušování. Dobře, tak je to náběh na mnoho otázek. Uh, uh, já ale dám slovo slovo uh, Liborovi. Uh, Libore, co ty uh, myslíš si, že VPEC má, uh, vládne a má svoje místo? Kam, kam ty si myslíš, že to může jít? Já myslím, že to žeslo už pomalu přebírá vít, což Aha. je nástroj od Evana Yu, autora VueJS, A uh, já myslím, že Ricky docela dobře popsal jako ty negativní aspekty jako předchozí éry. My jsme uh -huh. posledních pět let opravdu jako byli zvyklí, že kdo nerozumí WebPack Configu, tak nemůže vyvíjet a WebPack Configu no. nerozumí vůbec nikdo. To je prostě <laughs> jako, <laughs> myslím si, že se vyvinula nová profese, což je prostě WebPack Config developer a konfigurátor. A kdo to zažil, tak už asi nechce jako naspátek. A WebPack samozřejmě přines jako hromadu pozitivních věcí. Transpilace, to schopnost vlastně jako celý to propojit do nějakého build procesu, který je jako transparentní, ale myslím si, že už jsme se poučili a víme, že minimálně jako za A nechceme, aby nám z toho lezly obrovský bandly, to se to samozřejmě i webpack už umí jako vytvořit čanky, ale my taky nechceme, aby vývojáři čekali na rozjetí jako vývojového prostředí 15 vteřin, což u WPKu je úplně normální standard. Co já by som dal za 15 sekund. Přesně. <laughs> a, a tak myslím si, že vít na to jde jinak, protože pomocí jako ES Modules vlastně dokáže tu věc jako... Ne, nebuildit, ne, vlastně netranspilovat a to vývojářský prostředí je výrazně rychlejší a potom vlastně build proces používá jenom k tomu, k čemu se jako výrazně hodí. To znamená právě ke code splittingu a vlastně k nějaký chytrý optimalizaci toho výsledního kódu. Mhm. Takže za mě, já myslím, že webpack už je vlastně trochu pase, že, že v naší komunitě Vlastně všechny frameworky kromě Reactu už víceméně jdou na Vítu Remix uh -huh. teďka adoptoval uh, Vít asi před měsícem uh, a uh, takže Vít bych řekl, že, že to vyhrál. Aha, výborně. dobře? Jaký tvůj názor? Já začnu jako hádkou. Protože výborně. podle mě to Vít, podle mě Vít nevyhrál. Protože tady jako new Kid in the block a to je Arespec, který jednak bude v quicku bude v dalších jako věcech, pak je tady samozřejmě turbopek, který bude tlačit jako vercel, takže nemyslím si, že je tady jasný vítěz a pak je tady ještě další jako myšlenka a to je nějaký jako univerzální přístup. Máme tady věc, která se jmenuje unplug, která má standardizovat pluginový systém napříč jako nástrojema a my můžeme dojít k tomu, že budeme mít třeba Module Federation, tak byla věc, proč používat jenom Webpack, protože to jinde nebylo. Teďkom to jednak bude v RSPku, protože ti autoři jsou tam velice jako podobní, ale druhak, tak to už bude ve Vít a vlastně se budeme jako trošku uchylovat k tomu, že budeme mít univerzálnější nástroje a bude to o těch jako prioritách. A o tom, jaký jsou ty potřeby. Plus vít taky bude mít už Module Federation a vlastně se ty rozdíly setřou a jediný, v co jako doufám já, je, že to trošku donutí vercel nebejt takový jako odsasové, protože v tomhle, v tomhle je vercel jako banda... V čem přesně? V tom přístupu k ekosystému, protože hmm. oni doslova serou na standardy, hmm. A... Počkej, to už, že po druhé stříháme, pozor na to. <laughs> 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 Takže tam jako doufám, že je to donutí, prostě s turbopekem donutí je to jako s Nextem a se vším možným. Uh, dobře, dobře, tak aby jsme zůstali u té první vlny otázek, abych v tom dokázal najít systém. Uh, Robine, tvůj názor, uh, kde jsme teďka? Jsme už za erou peku a kam se řítíme? Já nemám žádnou osobní zkušenost. Protože já jsem vlastně strašně dlouho nezačínal nějaký projekt. Já jsem nějakým strašně přičnal. dlouho se Ale... několik vteřin nepouštěl. Přesně tak. <laughs> vlastně tak. Ale jakožto člověk, který se pohybuje v komunitě, jakožto člověk, který organizuje meetupy, tak mám pocit, že minimálně ta, ten, ta, ta konverzace se posunula z toho Webeku. A to, co mě trošku tady zaujalo, že já jsem v konverzaci s lidma slyšel hlavně Dino a Ban. Takový jakožto nástroj, který by měli nahradit Webeku. Uh, takže vlastně mě trošku překvapilo, že to tady teď jako třeba nezaznělo. A... Počkej, ale Dino a BAN přece jsou balíčkovací nástroje. No, oba to umí, že? Když to máš to tak... jsou runtime javascript... Ne, no, ne, ne. No a pak JS, takže... Pozor, hoši, už se v tom začíná se Pojď to vysvětlit, uh, Dino a BAN, Pro, pojď, pojďme to do, uh, dokončit. Já mám za to, že oba dva, tady ty systémy, umí bundlovat i ten uh, výsledný kód. Umí, že BAN funguje i jako balíčkovací systém. A umí vytvořit ten výsledek toho, který někam nahráváš. A Dino pomocí Dino Deploy, uh, což uh, je trošku něco jiného, ale princip je, že mi vytvoří produkční uh -huh. balíček, který někam nahrajou. Uh -huh. To, jestli to umí říkat bandlování nebo ne, to je to. Ale ten výsledek za mě je: mám zdrojový kód, který potřebuje nějakou transpilaci, potřebuje nějaký statický nalíz, bla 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 a tady to mi to vytvoří. Dobře, to znamená, ab, aby jsme tohle uzavřeli, takže stav je, webpack pomalu odchází, no, ten jako dal, další náhrada, která se rýsuje nebo už se vyrýsovala, je víte, jo? Tak tady můžeme se je zastavit. Já, si že můžeme, a já si můžem, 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 můžem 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 můžem, říct, možná s tím webekem, to bude podobná smrt jako s tím jQuery, si myslím, jo. Aha. to není jako, že, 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 stále na světě bude a. převládat. Já konec. si myslím, že to tak asi jako nějakou dobu Aha. ještě bude, jo. Jakože ty, ty současné projekty asi po tom, co investovali velký, velký hodiny do toho, aby napsali ty konfigurační soubory a zaplatili těm, jak jste říkal, webek configure Manager, tak, tak, tak nevím, jestli jako budou mít teď jako nutně, jakože si nutně musí přecházet, jo. No, no, jste si někdy zkusili Nějakého velkého projektu odstranit WebPack a přejít na něco jiné. Je to jako fakt spousta detektivní práce okay, a spousta papíru. Přestávka. Dotaz do publika. A kdo z vás příští projekt byste dělali ve WebPacku? Jo, jeden. Petr. A kdo z vás byste použili, víte? Jo, tak třetina třetina a některé nejisté ruce pod, pod stolem. Kdo z vás byste použili něco jiného? Asi vy ostatní. <laughs> tak vy křikněte kři, kři, na nás, co byste použili. Ban? Jo, jo, fakt, jo. Co? Aha, dobře, výborně. Takže tady máme jako hnedka několik jmén, tak pojďte mi v tom udělat pořádek. Proč, proč to nemůže být jednoduchý a není tam jedno jméno? <laughs> Blbo, protože, jsme přesně teraz v tom meziobdobí, kdy se změnila situace a ještě len hledáme hmm. jako ten, ten vítězný přístup. Uh, tam totiž to nejde o to, že uh, začínáme odkláňat od těch single page aplikácií a začínáme hledat něco, co v té nové situaci bude fungovat lepší. Ona se zmenila i technologicky situácia. Keď Webpack a ten jeho přístup vznikal, tak ještě eš, nebylo úplně roz, rozšírené HT, HTTP dvojka, takže ty velké ba monolitické balíčky byly výhodnější, nebyly natívné importy v JavaScriptě, v, uh -huh. v prehliadačoch, teraz dokonce sa do schválování TC39 dostávají dynamické importy natívně v prehliadačoch, což jsou jako zase další věci, které znižují důvod nebo zmenšují množstvo důvodů, proč používat Webpack. Jo, takže uh -huh. akoby stráca zmysel používat ten Webpackový přístup, ale zatím ještě nevíme, co uh -huh. vlastně budeme potřebovat. Libora? Já bych řekl, že ani není potřeba jako hledat jedno univerzální řešení, který vy, uh -huh. jako bude vyhovat všem. Já myslím, že jsme pestrá komunita a z té komunity vždycky vzejdou vývojáři, kteří řeší konkrétní problémy, řeší ho svým způsobem. Bany je prostě jako způsob řešení konkrétního problému, který se nepodařilo vyřešit v Node.js ani v Dinu a Jared Samner ho řeší nějakým svým způsobem, který je velmi inspirativní, ale zároveň jako velmi rizikový ten jeho přístup. To znamená, že já bych neřekl, že to stojí tak jako, že co vyhraje, musíme to používat všichni. Já bych řekl, že uh, zase jsme si jako uh, prošlapali takovéto to cimrmanovské, tudy cesta nevede a dokážeme se z toho poučit. Technologie pokročily, browsery pokročily a my můžeme jako použít nástroje, který se mnohem víc hodějí na tu naši konkrétní věc. A o tom, který jako balíčkovač použijeme, ve finále spíš rozhodují autoři metaframeworků, protože balíčkovač málo kdo použije jako na projektu na zelený louce. Já jsem to párkrát zkusil, jenom tak jako pro srandu, ale ve většině případu člověk jako používá to, co používají autoři metaframeworků, protože balíčkovače jsou nástroje pro ně, nikoliv pro většinu jako, defin jako vývojářů. Next je Metaframework Remix, Svelte Kit. Dobře. Super. Potřebuji si něco ty, říct, pardon. Já tady mi jako Libor krásně nahrál, proč jsem se hlásil na Webpack, no protože Next furt používá Webpack a já bych použil jako Next. Takže uh, to je jako další věc, že je to už tak abstrahovaný, že my vlastně jako často nevíme, co používáme. Kdo používá vít, používá Rollup. Teďkom přichází Rolldown protože je jako přepis uh, rolapu do rastu, jo. A od, odešli tam lidi jako z RSPackovýho týmu, uh, který jako vznikl v ByteDance a oni mají zase jako use case, proč potřebovali plnou kompatibilitu s WebPackovým ekosystémem, protože TikToková apka je vlastně založena na webových technologiích, takže oni jsou jako docela velcí průkopnici toho, že se dá dělat fakt bohatá a funkční aplikace na zastaralých věcech, jako je WebPack. Dobře, ještě mi odpověz na zásadní otázku, proč teda uh, Next je na Webpacku a React proč? Uh, tak ne, si React čeká? asi to není správný, jako že React je na Webpacku, že Dobře, tak next. next, proč Next je na Webpacku? No, on tam je, protože ještě nebyli schopni dostatečně posunout uh, turbopack, TurboPack, který už je z velké části pokrytej testama, ale to jsou testy na to, co používá Next. A teď jako máte Nextovou apku, ve které máte plný přístup k Webpacku víceméně. A v tu chvíli tak uh, ty testy jako nepokrajou váš use case. Hmm. Takže TurboPack spousta lidí nemůže použít a furt to jako rozbíjí věci. I když jako teď jsou na nějakých 96% nedávno hlásili testu, tak stačí jako odejít trošku od toho, co chce Vercel a TurboPack vám bude úplně k ničemu. Hmm. tak samozřejmě ta, ta jedna cesta byla neodcházet od Vercel, to, co jsme se tady bavili, uh, to asi by Vercel vůbec nevadilo. No, verslu by to nevadilo, ale pak jsou, pak jsou jako ty firmy, které jsou do toho zainvestované a já si myslím, že každý tady víc nebo míň, aspoň z nás, zažil nějaké jako použití technologie, od které se blbě odchází a ta cena prostě je neobhajitelná ve většině případů. Já, jak můžem, len upozorním ještě na jednu věc. A... Samozřejmě ještě nevíme, aký nástroj nahradí WePack. Uh, Libor má samozřejmě pravdu, že ne, nebude existovat jeden univerzální nástroj, který to pokryje všetko, ale to podceňujeme běžných vývojářů, kteří a který nástroj je ideální pro moje potřeby oni Google, který je nejlepší. Takže budu hledat jeden svatý grál. Ale dobrá dobrá, kdyby se chtěli psát články, který budou mít vysoký SEO brzo, tak Ricky vám tady může poradit. <laughs> Ale co je, je podle mě už teraz jasné a viditelné je, že ten nový tooling pro JavaScriptové projekty nebude napísaný v JavaScripte. Protože teraz prakticky všetky nástroje jsou prepisované do Rastu, do Go a já nevím, do čeho čo, do všetkého možného ještě, ale prostě už už prakticky nevznikají nové nástroje, kterou, které by byly napísané v Javascripte. Protože je to rychlejší? A je to kvůli výkonu. Jo, prostě je, je spousta projektů. Uh, keď rast začínal, tak vznikla spousta projektů, které robili to isté co tě existující JavaScriptové projekty, akurát prepísané do, do rastu, a ich selling point byl, je to tisíckrát rychlejší. Uh -huh. Robí to to isté, ale je to tisíckrát rychlejší. Uh, dobře. Uh, máme vyčerpáno docela zajímavý čas na tohle téma, tak já bych hodil ještě jedno pod téma. Tady Ricky to na začátku řekl. Uh, a mě to, mě to vlastně zaujalo, uh, 37 Signals, teďka, se, teďka jsou v sinusoidě tam, že se jmenují 37 Signals, dřív byli Basecamp. přejmenovali uh, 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 Jo, jsou zase zpátky 37 Signals, ty... takže jsou zase dole. A, uh, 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 oni, oni nedávno publikovali, uh, oni se vlastně zba, zbavili bildění, jo? Yeah. A, a publikovali o tom několik článků, oni jsou takový, že mají rádi ty ty kontroverze a mě to vlastně docela zaujalo. Oni vlastně říkají, ta jednoduchá myšlenka stojí na tom, že ty technologie, jak už tady padlo, už jsou tak daleko, že to bildění vlastně nepotřebujeme. Tak mě zajímá váš názor tady na tuhle proklamaci, řekněme. Jsme tak daleko, Ricky? Uh, myslím, že tam ještě nejsme úplně, ale ono je to stále tak, prostě vyplává na povrch nějaký problém, lidé ho začnou rěšit, najprv samozřejmě vzniknou různé nástroje, protože je jednodušší ty nástroje vytvořit nějaké webpeke a nevím čo, uh -huh. ale začne na to reagovat... Jak by som to povedal, Začnu na to reagovat javascriptové interpretery, nějaké V8 a podobné věci, začnu na to reagovat prehliadače a podobně a začnu robiť natívnu implementáciu. Ta trvá oveľa dlhšie, ale v momente, kdy přijde, tak samozřejmě bude lepší, než nějaké rychlé nástroje, které vznikly. A já ja si myslím, len dokončím myšlenku. Uh, myslím si, že tento proces v současnosti funguje úplně skvelé, Uh, já jsem čítal několik článků o tom, jak se vlastně scházají tvorcovia populárních frameworků a nástrojů s tvorcami javascriptových engineů, baví se o tom, co potřebují, kde jsou nějaké úzké města. A vlastně ty tvorcové javascriptových engineů optimalizují ten engine pro to, co ty frameworky potřebují. A to je třeba z důvod, proč kedysi za Netscape jsme řešili okay. mikrooptimalizáci okay. a byly tam nějaké ty gotcha, finty, jakože, já nevím, vo for loop, -e, nedefinujte premenu, zadefinujte ju před tým a bude to běžet o pár yeah. mikrosekund rychlejší to všetko už je zoptimalizované na úrovni jo, toho JavaScriptového engineu a pokud budete robiť mikrooptimalizace, tak si skoro škodíte. A to je, to je proces, který jo. nezastavíme. Dobře, Libor chce reagovat. Já jsem přesvědčený o tom, že zbavit se úplně build procesu není ani cíl Aha. a myslím si, že build proces, jako, když je udaný dobře, tak jako přidává hodnotu. A myslím si, že obecně jako compiler jako v hromadě jiných jako technologií nebo jazyků je vždycky jako přidaná hodnota, takže podle mě na jednoduchý věci je naprosto v pořádku umět to udělat bez něj, to a, ale na složitější věci to vždycky dává smysl, protože tam jako přidaná hodnota v optimalizaci vlastně v jako propojení různých věcí a myslím si, že se ho jako nemá cenu zbavovat jenom protože 37 signálů něco takového tvrději. Uh, taky si myslím, že u, u nich to platí. Uh, Robina? Já se chtěl ještě reagovat na, na Rickyho původně, že já úplně souhlasím s tím, co ty říkáš, že se to postupně dostane do té standardizace a že vlastně to, co my teď zažíváme, je jakýsi způsob experimentování s tím, který až se ustálí, jestli se dostane do té spe specifikace. Ale mezi tím se vynoří nová věc, na které se bude experimentovat. A takhle se to bude jako pořád do kolečka A já mám vlastně mám pocit, že většina těch věcí do té specifikace dostane jako až jako pro mě s nepoužitelným spožděním. to, co ty si říkal před chvilkou o tom, před hm, měsícem, když posloucháte je, o css tak že teď máme super css tak já jsem ho chtěl před 30 lety, jo? A... Já před 20. Jo, dobře. <laughs> A, a, teď vlastně jako by to, co teď máme, tak my jsme měli ve teď pro mě je vlastně už jako transparentní nějaká vrstva, kterou jsem nemusel nastavovat, protože máme meta frameworky. A vlastně to, že za pět let vznikne nějaký standard, mě v tu chvíli bude jako jako já nechci říct jedno, ale vlastně už to nebude ten, ten můj aktuální to, problém. Já, já, v tom si no. souhlasím, ale v podstatě nám to umožní uh, prestať riešiť to, čo rěšíme teraz. Akože ja. tě tie, uh, tie pomôcky, které teraz musíme používat, sa nebudou vrstvit jedna na druhu, ale že tě najspodnější vrstvy postupně vlastně, budeme vyhacovat. Vlastně, Přesně pre, jak Libor hovorí, nikdy sa toho nezbavíme, ale jo. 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 můžeme to aspoň prěbežně čistit. Dobře, tak já ja ještě, uh, já bych už ukončil tohle téma. Máme tam... Já si myslím, že tam ještě to, co říká Libor, podle mě je zase ta taková filozofická otázka, co to je ten bundle, protože my ve používáme ty meta frameworky, jo, tak, a, teď vlastně navíc spousta těch frameworků běží na tom edge a tak dále, tak my vlastně ani nevytváříme třeba ten JavaScript, který se bude posílat tomu uživateli, že to není jakoby jeden soubor, který se bude všem, ale ten, ten, ten JavaScript může být třeba pro konkrétního uživatele jiný a může se vlastně vytvořit nějaký jako zaranta jemu nebo něco podobného, což vlastně vidíme a uvidíme asi víc. No za mě, já to ještě trošku prodloužím, tak je to, že uh, my vlastně jako i posouváme ty uh, vrstvy stále dál. Ono teďkom, uh, Java, já jsem na Meetupu v nejmenovaném městě, tak uh, tam jsem zaslechl parádní hlášku, JavaScript je tak rychlý, jak nikdy být neměl. A to je v podstatě o tom, že my to brutálním způsobem optimalizujeme a jsme schopni dosáhnout výkonu, jaký, jako, o jakém se spoustě jazyků může i zdát. A uh, půjde to ještě dál, Facebook teď pracuje na něčem, co se nazývá Static Hermes. Hermes je pro React Native a oni v podstatě dělají to, že určitý části kódu umožňují přeložit přímo do C, -čka. takže v podstatě to, co Facebook udělal s PHP a hackem, tak uh, bude principiálně fungovat i tady. A Teď je otázka, jak se bude pracovat s tím, co přichází do standardu, protože ten Static Hermes pracuje s tím, že jako trošku ohnete JavaScript, vlastně tam jako přidáte typy, ty jsou v TC39, takže tam je jako otázka, že my to vlastně jako přesuneme, on ten jako proces tam furt bude, jenom my už si ho neuvědomíme. Výborně. Uh, pojďme ještě, máme tady dva dotazy, nebo minimálně jeden je relevantní, tak uh, jak si, kde aktuálně stojí roll-up roll uh, uh, jako konkurence v peku? Kdo se toho chce ujmout? Kluci. Tak Petr zved mikrofon. To, já už to, jako nakousl, já si protože to myslím, že to nakousl. jako roll-up přechází na roll-down a vít používá roll-up, takže jako bude to tady. Uh, Nemyslím si, že to je jako přímo, přímo konkurence. Je to prostě jako jeden z building bloků, který používáme. Mm -hmm. Tak e, další dotazy necháme do další části, si myslím. A, a můžeme rovnou jít na ni. A, a to je server-side rendering a věci kolem toho. A, tak já to nějak zkusím vykopnout. A, my jsme mimochodem díl o server-side renderingu Uh, byl, byl jeden z nejposlouchanějších uh, za, za, poslední dva roky, tuším, tak je to dobrý téma, uh, pojďme se do něho opřít. Uh, já to vnímám tak, jako z pohledu uh, mě, jako bývalého vývojáře, jako člověka, co řeší performance, to vnímám tak, že, uh, jak řekl Ricky, jsme teďka v té sinusoidě, že jdeme zpátky do toho serveru. Uh, bez pochyby. A na tom asi nemá smysl stavět nějakou otázku. Mě spíš zajímá, kde je ta, kde je ta rozumná Uh, vyváženost, co, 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 jde, co má jít jako z toho serveru a co má jít, co má jít z toho klienta. Uh, pojďme se nad, tím tímhle zamyslet, protože když a, půjdeme zpátky do toho světa, toho PHP, do netu a tak, kdy vlastně jako všechno v HTML šlo ze serveru, tak budou, budeme mít zase pomalý ty servery, že jo? Jako to, to, se nedá nic dělat. My máme dneska, už jsme technologicky trošku dál, my umíme si ty stránky rozvrhnout, takže ty důležité věci, třeba z pohledu performance, je to nějaký jako largest contentful paint elements třeba, jako hlavní obsah stránky, je zajímavý poslat ze serveru to ostatní, co je třeba pod zlomem stránky, nemusí jít ze serveru. Takhle nad tím můžeme přemýšlet. Jak, jak vy to vidíte? Kde, je kde je, ta, kde je pro vás ta dělící linka, ať už podle obsahu nebo typu projektů, kde, kde, je pro vás ta dělící linka, kde se to vyplatí tam cpát ssr Ricky. No, uh, já se vrátím k své teorii sinusoidy. <laughs> <laughs> A, uh, Přesně jak si hovoril, teraz jsme zase v tom na začátku toho zošupu preč od klienta zpět uh, na server. Uh, Já ja osobně si myslím, že se jedného dňa o pár roku dostaneme k tomu, že úplně všechno se bude renderovat na servery, a že znovu objavíme techniku, kterou jsme objavili už dvakrát před v těch předcházících fázách, sinusoidy a ta se volá Progressive Enhancement. To znamená, že se prostě zo serveru stáhne HTML -ko a ten JavaScript tam začne iba pricmrdávat a extendovat nějaké věci okolo toho. Uh, samozřejmě to bude extrém a zase začneme šplhat po té sinusoidě zpět k tomu, že se to všechno bude robit na klientovi, ale myslím si, že jakoby, uh, aspoň ideologicky se velmi, velmi, velmi přiblížíme té ide progresi v enhancementu, tak jak byla v minulých cyklu. Dobře. Uh, Libore, kde ty vidíš tu uh, dělíci dělící linku? To je jako Těžce položená otázka, protože my server side hmm. rendering řešíme velmi často. A pokud bych to vzal na úrovni konkrétního projektu, hmm. tak uh, my máme nějaký performance budgeting, co se týče uh, rychlosti uh, backendu a pokud bych měl odpověď opravdu na jednoduchou na úrovni projektu, tak my pokud máme odpověď backendu do 200 milisekund, to znamená odpověď API, tak my ty věci rendrujeme na serveru a pokud hrozí, že nějaká část toho obsahu trvá delší dobu, tak je přesujeme na klienta. Ale to znamená, že máme prošlapaný celý ten stack v rámci server-site renderingu, že umíme udělat progressive enhancement a že umíme rozhodnout, který obsah je kritický a který můžeme bez uh, jako využití JavaScriptu jako zahodit. Jo? Mm -hmm. To znamená, uh, není to kritická část uh, aplikace. A teď jsem se dostal do hodně velkého detailu, když se ptáš na to, co server side rendrovat a co nerendovat. A to je jako, uh, to jsou nějak dejme tomu případy z praxe. Ale když se na to podívám úplně jako z ptačího pohledu, mm -hmm. uh, tak bych řekl, že uh, obecně prostě hrozně záleží na tom, kde máš zdroj dat. Uh, a zdroj dat chceš mít co nejblíž tomu místu, který ho rendruje. To znamená, že. SPA architektura v tomhle jako velmi selhala, protože data byly strašně daleko od místa, který je jako fetchou a rendrujou a my jsme na to rychle jako dojeli. A teďka, hmm. po tom, co dokážeme se vrátit na edge, na server, tak potřebujeme mít data blízko tomu edge. To už se dá docela dobře udělat, protože distribuované databáze teďka frčeň neuvěřitelným způsobem, ale pořád je to velká výzva, která nás čeká. To znamená, že my si můžeme dovolit maximum těch věcí rendrovat na serveru, ale pořád jako platí, že pokud budeš chtít všechno rendrovat na serveru, tak doba, než dostaneš první byte, tak bude. Vždycky velká, dokud se ti nestáhnou všechna data, které potřebuješ pro vyrendrování té stránky. No, no Tam můžu... jsme. Mluvím o tom, že jsou projekty, u kterých je to vlastně už nemožné. Můžu třeba mluvit o Live Sportu, což je náš klient, kde, prostě ty data potřebuješ dostávat v reálném čase a vlastně jako vyrenderovat obyčejnou stránku jako s výsledkama všech fotbalových lig jako na serveru je vlastně jako mission impossible, si myslím. si dovolit velmi odvážnou vizi, alebo mám najprv nechat Petra? Ne, vizi, je to odvážná vizi o 10 rokov jdete tento podcast a budete sami smíjáť, ale mně už to bude úplně jedno. Moja odvážná vízia je, že html budeme do browseru streamovat. Že tu bude stream. No. A ten klientský JavaScript akurát bude prostě taká ta striekačka, která bude hovorit, odkiaľ chce nasávat ten stream <hým> a kam v tom dokumentě ho chce chrlit. Ja, ja, no. a, a to si myslím, že bude řešit právě okay. ty problémy s vý, výpisem obrovského množstva dát zo strany serveru, rychlost e, toho prvého vykreslení a podobně. Ale já teda, teda nemůžu říct, já jsem, mě tam zajímá jedna věc, jo, jako bych tam chtěl k tomu před. My nejednou říkáme pojďme ty data dostávat z toho serveru a tak dále. Ale to znamená, že najednou uh, uh, závisíme na tom připojení, že jsme připojení. Myslím, že jedna z těch výhod toho SPA byla, že když už se to stáhlo, tak to najednou mohlo fungovat lokálně. Kolik jakoby... aplikací tak to funguje? Ko, toto je můj mokrý sen, no. že by všechny aplikace byly lokal first. Dobře. O, keď, a ne, ne jsem je... se na posledním Webexpe bavil no. s Danem Steigervaldem, který mi o tom hovoril, a on o tom básnil už několik rokov před tým. Já jsem ja z té idei úplně hotový. Já ja třeba tam používat nějaké webové aplikace typu Notion a podobně. No. Právě kvůli tomu, že nefungují offline. Já ja s tím plně souhlasím a je to fakt úžasná věc, která by mala fungovat. Realita je taková, že to nefunguje, Dobře, že, že je, to prostě furt vyžaduje nějaké věci. Ale to je, to je úplně ten extrém toho jako uh, offline first nebo něco podobného. Já mluvím vlastně o těch celkem běžných SPI aplikacích, kdy prostě to nějakým způsobem funguje, i když prostě jsem ztratil buď na chvilku, jo, a jsem ve fikmě, tak můžu pořád si kreslit uh, a pak se mi to se něčím uh, Jasné, ale dostáváme no. se k tomu, no. že jsou, že různé typy aplikací. Se... U figmy očekávám, že bude fungovat i offline. U zobrazování aktuálních aktuálného stavu zápasů v live sportě, tam jako očekávám, že každé dvě sekundy zo serveru dostanem nové data. No, jo, jo, takže ano, jako samozřejmě nehovorím, že streamování HTML z serveru jo. bude jo. kill all feature, která se bude používat všade. Zase se nepohádám. Ale, ale právě jako na věci, kde je vyžadovaná ta konektivita, jo. že to bude řešení a že to bude neskutečně výkonné. Petře, chtěl jsi dodat něco? No, my už jsme v podstatě jako od toho docela jako utekli, ale jako jedna z cest, kterou vidím, a která povede jako k tomu posunu dál, tak je třeba jako partial pre-rendering, který zase jako razí, razí vercel. Takže oni jako mají dobré věci a špatné věci a teď je otázka, jako, co vlastně budeme streamovat a co ne. A je to, je to prostě jako cesta. A my to budeme jako iterovat. uvidí se, uvidí se jako, co vůbec půjde, protože třeba local first, tak za mě jako local first se posune strašně moc kupředu ve chvíli, kdy bude mít jako client site rendering, aby jsme nepotřebovali jako ten JavaScript k tomu, že, že ta aplikace ožije. Což je třeba jako obrovský blocker, protože local first, tak furt je prostě jako prohnaný tunou JavaScriptu. Ona je to hmm. strašně krásná idea, ale uh, tohle tam jako není vyřešený. Dobře, mě, mě jsi... tam... no. uh, teď jsem to půjde... <laughs> Ne, uh, já jsem chtěl říct jednu věc, to je, my se tady měli v těch webových aplikacích jo. a to vlastně, my když říkáme, že se rendruje HTML, tak já, mě, mě ta idea přijde dobrá, to streamování HTML, všechno to dává smysl. Ale já se jako zase vlastně říkám, ale ta výhoda, kterou my jsme udělali, že jsme přešli na API, je, že to můžeš použít i z jiných systémů než z toho webu. Já napíšu nativní mobilní aplikaci, napíšu aplikaci pro telefon, napíšu aplikaci pro televizi, pro ledničku za těch 10 let. A vlastně ta výhoda je, že ty data jsou znovu použitelné a nemusím to dělat speciálně proto. Ale tím nechci říct, že to je v opozici, ale že, že si se nějakým způsobem toho nezdáváme tady toho znovu použitelnosti. Vůbec. Uh, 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 ak, ak můžem. No, může. Já mám na svědomí pár projektov, které jsou tak trošku jako v šedej zóně. Ja nejak... le, jako legislativně nebo? Jsou uh, <laughs> v šedej zóně z pohľadu preváckovatelů některých webov. Já jim ja ja skrejpujem nějaký obsah, alebo aha. vyťahujem nějaké věci, modifikujem nějaké věci, které oni chcou mít plně pod mm -hmm. kontrolou. Jo. A uh, oni Alebo aspoň když jim na to šahám, tak prvé, čo hledám je nějaké API, jo, mm -hmm. nějaká jejich JSONová komunikace nebo něco také, co by som mohl využít a oni strašně nechcou, aby som to používal. Ale fakt velmi, takže ja. prostě se tam hráme na policajtov a zlodejov a tak, a já to stále nějak urobím. pri najhoršom tím, že budem scrapovať obsah webu. A to, čo hovorí, že je pravda, jako mať nějaké API je úplně super, můžeš ho použít na různých městách, ale právě tvorcovia tých, tých webov, tých projektov si myslím, že radšej to API budou mát neverejné interné, a budu ho používat mm. jako na svojej straně, ale potom budu blít to HTML-ko přímo už nějak předžuté pred, yeah. do, yeah. do toho yeah. browseru, aby znepříjemnili život lidem, jako jsem já. Čo samozřejmě nevylučuje to, že projekty, které chcou, aby jich užívateli a používali to API, yeah, tak tam to, to API vlastně, stále samozřejmě budou mát. To souhlasím. A já myslím, že uh, já jsem se dostat k té věci, že mám pocit, že a to je, mimochodem jsme tu diskuzi měli kdysi mnohokrát, je rozdíl mezi frontendem a backendem. A proto já se vlastně jakoby, neměl rád ten výraz frontend, protože my jsme často tím mysleli klient, by browser side. A to, co si myslím, že se teď stane, že my pořád jsme, máme to rozdělení frontend a backend, ale teď frontend bude žít na serveru částečně. To je, to je vlastně to, co si myslím. Já, já už jsem dokonce narazil i na to, že jsem viděl nějaké, pracovné inzeráty, které hovorili, hledáme někoho na písaně frontendu v Java. Ano. A já jsem se tomu strašně smál, no. ale prostě oni na tom backendě, to už mají rozdělené tak, že prostě tam, tam je nějaký jako ten deep backend ano. Ano. a potom píšu komunikaci s frontendom ano. a já si myslím, že něco podobné nastane i na straně frontendu, Presi že tak. bude frontend, který bude písat nějakou business logiku a podobně a potom bude frontendový frontend, který bude robit to újíčko a podobné věci. Ano. Já teda, když řekneš frontend, který píše bizneslujíků, tak mě to trošku uh, triggeruje, ale uh, jo. Myslím, no si ale víš, co mám na mysli. Jo? Hmm. Myslím, to, jako, ta, tak, tak je to rozdělení na frontend uh, jako... No, Moje představa je úplně jako velice praktická. Mám ten edge, jo. A ten edge mi vlastně jako zastupuje toho uživatele. Místo, aby tam byl počítač, který se připoje k našim serverům, tak tam je edge server, který se připojí k API, získá ty data, vyřeší N plus jedna, fetching a další věci a pošle vlastně jakoby tomu svým nejlepšímu kamarádovi, který žije na tom zařízení, už jakoby optimalizovanou verzi. Ale tady jo. ty dva jako pracují spolu a jsou z hlediska těch API serverů klient, nebo uh, frontem můžeme říct, ale vlastně jsou, jsou jak na serveru, tak pro. Asi bude lepší používat uh, označeně klient a backend. se bude rozdělovat. Myslím, že na máme na důkaz, že jsme se o tom bavili už asi před třemi lety ano. v našem, pod, našem podcastu. Ano, ano. Přestali jsme používat uh, frontend a backend. A, a, a kromě uh, to, že teda máme spolek frontendisti, kde, uh, kde. že premenujeme to, jsou klientisti. klientisti.cz CZ. Klientisti. <laughs> klientisti. <laughs> klientisti. <laughs> uh, máme tady Pozorně <laughs> milíci z klientelisti. Máme tady dotaz publika, který vypadá pěkně, tak pojďme si ho přečíst. Má smysl řešit fancy věci, Ježíš, má smysl řešit, to byl cumulative layout shift, jak kráva, teďka jak to poskočilo. Má smysl řešit fancy věci jako React Server Components, nebo se vrátit zpět k ověřeným backend frameworkům, Ala Rails, Django nete. Petr zvedl mikrofon, tak pojď na to. No, směje se, tohle no. bude něco. It, it depends jako, to je, to, je, asi nejlepší odpověď. Je za mě jako React Server Components tak mě dávají jako neskutečný boost. Já jsem byl schopný o, v rámci jako dvou souborů napsat o, Logiku, že jsme měli formulář, odpověď trvala 50 vteřin, protože tam bylo jako chain hromady, jako apikolu na AI. A vyřešil jsem to s optimistic updatema přímo do databáze, a s krásným UX pro uživatele, který tam měl prostě hezký jako čekání a tak, protože tohle nešlo vyřešit jinak než čekáním. A měl jsem to jako ve dvou souborech za 20 minut. Jo. Takže. Má to smysl, ale záleží na tom use case. Jo. Někde to prostě smysl nedává, někde jo. A další faktor, který jsme zatím docela opomíjeli, je i ta jako ten tým. Prostě když jako začnou najednou lidi nutit přemýšlet full stackově a použijou React Server Components, tak je docela jako blbě oddělím od toho, od toho aby museli znát jako HTML nebo JSX a tak. Takže je to jako, je tam strašná škála a není to ani jako 3D prostor, podle mě je to tak jako 10D prostor proměných kde máme jako nějakou, nějakou jako vertikálu a musíme, musíme pracovat s tím, co má náš projekt a kde jsme. Já myslel, že to je jenom frontend, no, no, je to už 10D prostor. Uh, Libore, máš k tomu něco k reakci uh, server components? Já si myslím, že to je fenomenální technologie, která se frontend posouvá o kus dál. Uh, zároveň je tam jako hromada velkých otázek a uh, technologie tím, že je nová, přidává, no. jako, že to přináší úplně nový paradigma, tak sároveň mm -hmm. uh, tam je uh, jako celá řada problémů, které ještě jako vyřešený nejsou a nejsou až často jako pojmenovaný a jejich uh, například uh, uh, React Server Components jsou uh, postavený na streamování. Mm -hmm. To, jak se bude streamování chovat v okamžiku, kdy máte rozbité JavaScript nebo starší browser, mm -hmm. tak to je jedna věc. Jakým způsobem v React mm -hmm. Server Components funguje kešování, uh, To znamená, uh, pokud má Server komponentů, React Server Components, jste schopni nadefinovat hlavičku pro uh, odpověď, uh, která se streamuje, v jaký okamžik máte mm -hmm. tu hlavičku uh, jako nadefinovat. Tak to jsou vlastně věci, které uh, myslím si, že autoři React Server Components, Dan Abramov a Joe Savona, tak teďka jako zodpovídají. Komunita se na ně ptá, ale vlastně na ně ještě jako nejsou jednoznační odpovědi. A to je, to je hodně jakoby do detailu. Já bych jenom řekl, že React Server Components je perfektní řešení jednoho konkrétního problému, který má určitý okruh jako uh, webových aplikací a, a stránek. A tím, že adoptujete to řešení, tak musíte prv, zaprvé mít ten problém, a za B musíte být připravený jako utáhnout celou tu gigantickou komplexitu, kterou vám to uh, přinese. No, o tom super. mluvil Petr, to je prostě uh, jako parádní vývojový tým, který je schopný si jako nastudovat, co reálně uh, hmm. react server Components dělají, co nedělá, jak to funguje, hmm. jak to nefunguje, jak funguje jakoby deduplication v rámci jejich feček, který ho poskytují. Je hmm. hromada takovýchhle jako detailů a zakopaných psů, který uh, my můžeme naivně adoptovat v rámci toho, že si nainstal, nainstalujeme uh, nový Next, přejdeme na e router vypadá to všechno růžově, ale otázka je, co budeme říkat za dva roky, až budeme potřebovat uh, uh, jakoby velký Next projekt, ve který máte část na, uh, jako postaru, jo. část novou do toho juniorní vývojáři, který tomu uh, nerozumí. Takže uh, shrnutí. já bych vlastně na to koukal jako na velmi nadějnou e, technologii, která řeší jako velký problémy velmi inovativním způsobem a byl bych hrozně opatrný v adopci toho, jako pustit to někam na produkci a vsadit na to všechny, e, všechny karty. Dobře. Ona druhá část té otázky e, je mm -hmm. taková návodná. Vrátit se zpět k ověřeným backend frameworkům ala Rails, Django, Nete, tak vzhledem k tomu, že jsme tady všichni e, takzvaní klientisti, ale já <laughs> frontendisti, tak e, asi, asi, se do toho hrnout nebudeme. Že? No, já bych chtěl to to bylo, protože co, to, co by to znamenalo, jako, že chceme zase psát šablony pomocí nějakých jako šablonovacích uh, nástrojů? Jako to asi hmm. nechceme. My chceme tu interaktivitu pořád tam mít a tady ty frameworky to jako ne, neumějí sami od sebe vyřešit. Oni potřebují uh -huh. něco jiného uh, a já si že tady, tady ty nástroje pořád jsou super na psaní, ty business logiky, hmm? a to je pořád, pro já, mám, moje představa pořád je, že odděluju ty business servisy, ty služby, které poskytují nějakou službu a vlastně nějakou doménu od toho, jak vlastně jsou ty věci zobrazované, což je pro mě frontend, a webový frontend je, jako je podmožina těch, těch mm -hmm. klientů možných. Ano, Libore? Já jsem chtěl ještě reagovat, protože všechny ty uh, frameworky, co jsou tam napsané, Rails, Django a Nete, jsou perfektní a dokážou vyřešit hromadu problémů, ale mají jeden zásadní nedostatek, a to je, že vy ten HTML template úvodní renderujete v jiném jazyce, než ho potom modifikujete, pokud chcete mít ano. nějakou interaktivitu. Pokud mm -hmm. ji nechcete mít, tak to není mm -hmm. takový problém, ale pokud interaktiv aktivitu chcete mít, tak musíte automaticky žít se dvěma jazyky. Musíte znát hmm. uh, Railsy, musíte znát Python uh, a uh -huh. musíte znát alebo, JavaScript. Alebo se musíte vrátit k progressive enhancementu a nerenderovat HTML v JavaScriptě, iba vylepšovat už existujíce. Mm -hmm. I tak je to v jiném jazyce. Mm -hmm. Dobře. Pánové, uh, máme, myslím, že i tohle téma jsme můžeme považovat. No, Martina, není, za, není, za, ne? není tam ta další otázka taky k tomu, co bychom se měli bavit? Aha. Uh, to totiž, to, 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 co, to, co, takhle, já tu to, to otázku přečtu, protože... Já si právě myslím, že to jsou dvě navazující otázky, proto jsem se k ním chtěl aha, dostat. Aha. Takže, Robine, opět jsme napojení na sebe, je to skvělý. <laughs> Funguje to? Uh, tak chceš přečíst ty teda, nebo... Je, já zkusím. Uh, nějaký starší pán se ptá. Nějaký starší pán, ročník 79, je, <laughs> Jež, Jež Marian Chudák. je mladší než já mimochodem. A co je to, to tomu X, pánové, tak uh, ujme se toho někdo, je to jako poměrně hot slůvko v komunitě. Uh, Libore, dokázal bys k tomu něco říct? Uh, HTMX je vlastně taková jako niž záležitost, která uh, vlastně bez uh, uh, využití JavaScriptu nebo bez velkého využití JavaScriptu přináší interaktivitu na webovou stránku jenom tím, že uh, vlastně streamuje uh, nebo si posílá ze serveru, takhle posílá si ze serveru kusy HTML, uh, takže člověk, aniž by musel ovládat dobře JavaScript, tak dokáže uh, vytvořit nějaký interaktivní komponenty. Zároveň ta technologie sama o sobě závislá na JavaScriptu. Dobře, uh, já, já bych k tomu rychle řekl, protože já jsem to poprvé viděl, HTMX, tak uh, to vypadá, že máte HTML, kde píšete nějaký speciální atributy, v kterých definujete chování. A já, když jsem to viděl, tak jsem před očima objevil Angular 1 a v chvilku jsem viděl Rudě a říkal jsem, tohle žádný případ nechcem. Ale uh, ten člověk, co to píše, má docela zajímavý esej o tom a velice dobře vysvětluje tu filozofii a já jsem se jakoby, neříkám, že by to byla věc, kterou bych použil, ale naprosto chápu ten případ užití toho HTMX. Ta otázka byla, proč jenom form může dělat post request. Proč jenom form může dělat, nebo proč třeba AA, jakožto odkaz, dělá get request a ne nic jiného. A vlastně říkal, co kdyby všechny elementy mohly nějakým způsobem posílat ty requesty a, a nějakým způsobem zpracovávat. A třeba nějakým jako způsobem říct, Až mi přijde fragment HTML, tak nahrať tady tu část. A vlastně to celé se ještě spojuje s filozofií RESTful APIs. Uh, a tam je vlastně jakoby můj velký. Uh, nemám rád RESTful APIs, respektive tak, jak je většina lidí píše, protože to není podle toho, co by mělo být RESTful. Oni to vlastně si na lidi teď posílat JSON over HTTP a říkají tomu REST. Ale ta. Původní filozofie RESTful, kdy mám teda skutečně reprezentuju representation state, to znamená, reprezentuju ten stav tím těma objektama, používám ty uh, uh, HTTP uh, verb, jako ty slovesa, ty GET, PUT a tak dále, tak pokud mám takovýhle API, spojím ho s přístupem jako HTMX, a tak mi to dává obrovský smysl, kdy můžu procházet, a je to, je to návrat k těm původním ideím, hypertext, v té nejčistší formě a navíc tím, jak je to udělaný, tak je to vlastně jako věc, která by jednou se do toho HTML mohla dostat. Jo? Tady Rick říkal, že to třeba bude HTML 6, to uh, HTML VI, by říkal, aby to bylo. No, něco také. No, on to teď může říká, to X, ale tak to, to, se může změnit. A, ale mě to jako filozoficky to hodně dává smysl. To, jestli to bude užitečný, to se, to se teprve uvidí. Mně mm -hmm. to, to, trošku připomenulo uh, dotaz jedného admina kolegu před 20 rokmi, který se má pýtal, proč je v html tolik toliko tagov, keď všetko by se to dalo dosáhnout uh, divom plus nějakým JavaScriptom a CSS-kom. Teď tomu nerozumím, Riky. No, jak jsi jak hovoril o tom, že to HTMX je... Že si tak tu otázku, proč by Ačko nemohlo robiť requesty a podobné věci. Ačko Ačko, tu ro... Počkej, Ačko dělá request? No jasné, ale proč by nemohlo dělat postové requesty a podobné Že Vlastně je to, no, ne, je no, to HTML, v kterom je všetko možné. Já ja, ja to, to asi ja nesouhlasím, jakože, to, protože to, že my máme, musím si uvědomit, že A, lm, jako atribl, tak A vytváří get request. A je vlastně jakoby zvláštní, proč není nějaká možnost říct, a proč by to být post, proč by nemohl Ačko vytvářet update nebo cokoliv jiného, protože najednou by to dávalo smysl a možná by to líp reprezentovalo to, co skutečně chceme dělat. A to, že jsme se jednou řekli, že to bude G, tak uh, možná je to škoda. Stejně tak prostě, proč formuláře podporují jenom post a G, když možná budeme chtít dělat zase, nevím, put nebo něco takového. Proč vlastně víc ještě to, to HTTP ht, ht, nedostat k tomu hTML. Propojit to víc a, jak říkám, udělat ty APIčka, protože lidi, když si představí RESTful API, tak si představí, že to vrací JSON. Ale vlastně to je, pokud to vrací HTML fragment, tak je to mnohem víc uh, hypertext než cokoliv jiného. Mm -hmm. Jo, jako jo. Já, já s tou úplně souhlasím, len Lensu se o trápný vtip. Já. <laughs> no, <ale laughs> to mě, mě to samozřejmě trošku, jako by... Přijde škoda, protože já, já, teď mám pocit, že obhajuju něco, co, bych vlastně, co mě z za začátku přišlo hrozně divný. A já nejsem člověk, který by řekl, pojďte to používat, jsem z toho nadšený. Ale říct si říct, že minimálně to je nějaká uzavřená filozofie a v tom uh, prostoru to dělá uh, devítidimenzionální varietu, která je prostě uzavřená, na který se dokáže představit, že se, se dalo pohybovat. Já tam ještě jako vnesu další věc k tomu HTMX. A to je to, že uh, za mě, jako vysvětlení, které tady nezaznělo k tomu, tak je, uh, že HTMX je to samý pro backendáky co Next pro frontendáky. Protože uh, Next vlastně posunul schopnosti frontendu strašně moc daleko na backend. A HTMX dává schopnosti backendákům dělat strašně moc věcí na frontendu. Ale zase, je to prostě nějaké jako opakování věcí a my jsme tohle už měli být v mnohem méně dokonalý podobě. Měli jsme tady prostě... je tady, že jo, napsaný Ruby bylo, tak pak je tady Elixír, který má Phoenix a Phoenix má prostě jako Life Phoenix a ten taky jako umožňoval dělat všechny tyhle věci, hezky jako posílat si rovnou ty kusy toho HTML, takže jsme se jenom posunuli o kousek dál, ale stejně, i když ty možnosti měli, tak zaintegrovali novou věc, aby mohli dělat plnou interaktivitu, protože fakt nedává smysl se ptat serveru, co se stane, když rozbalím menu. Mhm. Mm Výborně. Uh, takže i čtyř uh, to jsme teda ukončili. Já možná ještě to, co mu říká tak to, no. to, já s tím souhlasím, že to může být pro backendisty, kteří jsou schopní dělat dobrý API. Tak to je způsob, jak k tomu API udělat velice dobré uh, klientskou aplikaci. Myslím, že to mm. je, může být dobrý použití. A je to právě pro ty lidi, kteří vidějí hodnotu v tom dělat API správně a používat podle toho, jak se má ale to neznamená, že by to všichni jako že to tak za prvý dělají, anebo že to tak jako skutečně všichni mají dělat. Já třeba jsem velký fanoušek GraphQL, který jde v jistých směrech úplně proti tady té hypertext filozofii, ale mám pocit, že to je to, co já chci teď dělat jo, v těch aplikacích, na kterých pracuju a jde proti tomu. Já, já jako v GraphQL můžu posílat HTML, a být jako vysmátej, Stejně jako to narvu. Prostě, jako narvu to do toho, takže vlastně já jako můžu tam mít ty fieldy, které budou jako fungovat, že budou mít GraphQL a a budou fungovat jako s HTMX. Já, já si myslím, že ne, protože celý princip hypertextu je, že ta komunikace probíhá pomocí tohoto typu protokolu, který je na nižší úrovni než ta aplikační. Jako ty posuneš ty samý data, ale v aplikační vrstvě. Jestli si rozumíme. On to tady má pořád jako level 7, a to je jedno. Uh, když to tady mám nějaký standard, který mu rozumí ty prohlížeče. A, a já, můj, můj argument je, že moje aplikace není dělaná, nebo moje API nejsou pro prohlížeče. Moje API jsou pro moje aplikace, které jsou velice specifické a umějí s těma datama pracovat velice specifickým způsobem. Ale pokud dokážu svoje API napsat tak, aby MU rozuměl prohlížeč, tak můžu najednou toho využít a můžu mít ten prostě svatý grál uh, Engine of Application State, HTS, A to to může být super. Dobře, máme tady ještě jeden dotaz, ten je na Stimulus JS. Uh, tak, kdo se toho chce ujmout? Co, jaký máte názor na stimulus? Co to je stimulus, Jess? Uh, výborně, takže asi nemáme názor. <laughs> uh, <laughs> já tady já, takhle, já tak nevím, jestli to je reálná technologie, nebo někdo zkouší, jestli se tady nechytne a ne, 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 nestrapní ne, uh, náhodně vypojit. <laughs> to je jedna z těch věcí, které dělají, pokud se tu Signals, uh, patří to do té sestavy uh, uh, Turbo Stimulus. Takže to, uh, to je, to je, to je, to je hotwire, to no, součástí toho? No, no. Aha. Uh, ale nebudeme až tak moc improvizovat, uh, prostě nemůžeme sloužit. Uh, a tím asi jsme u konce, si myslím. Hmm. Tak uh, vzhledem k tomu, že máme ještě pět minutek a máme tady publikum, tak můžeme uh, uh, vyzvat publikum, jestli má nějak, ně, nějaký dotaz nebo nějaké doplnění k tomu, co si tady povídáme. Nemáte dotaz, nemáte doplnění. Výborně. A tak asi jsme teda všechno vyčerpali, všechny témata. Já myslím říct, že to bylo lepší, než ta půl hodina na frontkonu. Že, um. že, ten 14 časová rotace tomu pomohla. Myslím, myslím si, že jo, a myslím si, že by to ještě dvě hodiny chtělo. Já bych pokračoval, já bych tomu dal jako na každý téma prostě samostatný no, podcast. A tak si můžeme dělat vlastně nějaký pořád nebo něco takového. No, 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 no. Volejte jak, jako Fidela Castra prostě. Jo, jakože 6 hodin. Uh, byl, tady, byl tady návrh, že příště bychom to mohli udělat tak od Petra, uh, že bychom natočili tady v product boardu uh, díly tak, aby nám to vyšlo až do prázdnin. Aha. <laughs> no, z publika se ozval no, smích. <laughs> no, no ne, tak já si myslím, že ten... Ta, troch, já si bojím, že to není možný. Z naprosto jasných praktických důvodů. A to je, že ten pořád se ten frontendový svět vyvíjí tak rychle, že ten půl rok by nám tak strašně chyběl, mm. že my bychom pak říkali strašně zastaralé věci v, tom, v, ta, v, tom, v, těch prázdninách. No tak ale třeba bychom tu sinusoidu trefili do té správné... Jo, Musíme nahrát tolik kontentu, aby některé, některé 50% si byla můžeme pravné. uložit. <laughs> jo, takhle, dobře. A bude to platit za pět let. Jo. ale ty názvy něčím, těch toho, se mění, že? Něčím tě AI modely musíme naplnit, aby to potom malo z čeho generovat další epizody, keď už se nám bude chcieť. A teď já nikdo neví, jestli tady ta epizoda už třeba náhodou není. Že? Ty, ty tady diváci, ano. Který my teda možná se tady před, předstíráme, že jsou, tak to vědí, ale, ale posluchači si nemůžou být nikdy jistý. Mám začít blikat? <laughs> to by na tom zaznámu stejně nebylo. Takže uh, asi, asi je to všechno. Hmm. Takže uh, loučíme se a děkujeme uh, Rikimu Fridrichovi, Prosím o potlesk. Díky. Prosím o potles taky pro Liboravaňka. Děkuji, dobrou, dobrou noc. A ještě jeden pro Petra Glasera. Díky. Tak, pán, pánové, děkujeme. děkujeme. A, a ještě pro našich úžasných moderátorů. Hm. Martine, Martine, myslím, že teda můžeme teď říct, že jsme dokončili 50. díl, díl podcastu ze Zhru dolů. Výborně, to je opravdu něco, takže se budeme těšit na další 50 dílů, Robin. ne? Stovku no. dáme. Mě natočit? <laughs> <laughs> tak jo, tak děkujeme, že jste nás poslouchali a těšíme se na viděnou u dalších epizod podcastu ze dolů. Od mikrofonu zdraví Martin Michálek a... Robin Pokorný. Ahoj. Ahoj.